Já vás vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Bůh je dobrý. Bůh je dobrý. Bůh je dobrý. Musíme to hodně říkat a vyznávat, že Bůh je dobrý. Že my kolikrát na to zapomínáme, že Bůh je dobrý. A někdy prostě říkáme to jako frázi. Bůh je dobrý, Bůh je dobrý, Bůh ti žehnej. Ale ty musíš opravdu vědět, že Bůh je dobrý. Ty to musíš žít ve svém životě. Ty to musíš prožívat a musíš pochopit, že opravdu Bůh je dobrý Bůh. Haleluja. On nám tu dobrotu dává každý den. Každý den dává tobě i mně tu dobrotu. On nám ji dokazuje, tu dobrotu. Ale problém je někdy prostě v nás, že my nedokážeme vzít a uchopit prostě tu jeho dobrotu v našem životě. Protože on je dobrý tak, že položil svůj vlastní život, vzdal se ho za nás. To, že šel tou cestou bolesti, utrpení, šel na kříž, nechal se ukřižovat. Proto, protože nás miluje, že je dobrý Bůh. On je dobrý Bůh. Proto položil život za nás, za tebe i za mě. A my kolikrát si toho nevážíme. Jsme vděční za to, že Bůh je dobrý Bůh. Někdy to zní jako fráze z našich úst. Bůh je dobrý Bůh, Bůh je dobrý Bůh, Bůh je dobrý Bůh. Ale my opravdu zapomínáme někdy, že on je dobrý Bůh. Jestli víš, že Bůh je dobrý Bůh, jak žije svůj život? Tak, že opravdu děláš to, co máš dělat ve svém životě. Amen, hledáš Boží vůli, čteš Boží slovo, trávíš s ním čas. Pak prostě prožíváš opravdu, že Bůh je dobrý Bůh. Přijímáš ty věci, které pro tebe připravil na této zemi. Tak to je. Haleluja. Takže Bůh je dobrý Bůh. Bůh je moc dobrý Bůh. Haleluja. Říkejme to co nejvíc, že Bůh je dobrý Bůh. Haleluja. Takže dnes, když budeš poslouchat toto slovo, přemýšlej nad tím, medituj nad tím, že prostě Bůh je dobrý Bůh. Už proto, že jsi seš tady na tomto místě, už proto, že posloucháš prostě tento záznam, Bůh je dobrý. Protože on ví, proč to máš slyšet, toto slovo. On ví, že ty potřebuješ slovo pro svůj život. Protože pokud nebudeš mít slovo, nebudeš mít život a nemůžeš nic obstát na této zemi. Lidé se snaží z vlastní síly, možná chvíli to funguje, ale pak se to prostě zastaví. Protože nemáš ten zdroj toho věčného života, nemáš ten zdroj Boha. A to najdeš v Božím slově. Boží slovo je opravdu život. Musíš si zamilovat Boží slovo. Boží slovo musí se stát součástí tebe. Když víš, že Bůh je dobrý Bůh, tak je součástí tvého života. Následuješ Boží slovo a děláš všechno, co Boží slovo říká. Haleluja. Takže dnes, když budete poslouchat toto poselství, já bych chtěla teď na začátek, aby jsme se modlili, aby Bůh opravdu připravil naše lidská srdce, naši mysl, aby jsme byli schopni vůbec pojmout to, co Bůh nám mluví, aby jsme to přijali správně, aby nám nic nebránilo k tomu, aby jsme opravdu přijali to, co Bůh chce, aby jsme přijmuli. Pane Ježíši, já ti děkuju za každého člověka, já tě prosím, pane, za každého, který bude poslouchat toto slovo, pane. Já se modlím, aby připravili jeho srdce, jeho mysl, pane. Já se modlím, pane, aby to slovo, který dnes chceš říct, pane, skrze mě, aby přineslo to, k čemu bylo posláno, pane, ve správný čas a ve správnou dobu. Já ti děkuju, pane, že to slovo, pane, přinese to, co má přinést. Změnu do lidských životů, do našich životů, pane, a hlubší poznání tebe. Já ti za to děkuju, Bože. Páním tě a vyvyšuju tvoje svaté jméno. Amen. Haleluja. Já bych dneska si chtěla sdělat o tom, co tíží mě poslední dobu, co mě Duch Svatý dává na srdce. A to je to, že my potřebujeme opravdu Boží soucit. Potřebuješ mít Boží soucit, ne lidský soucit. Můžeš plakat, třeba když o někoho přijdeš, nebo tě zradí přítel, odejde ti kamarád, nebo ztratíš práci. Ale to není pláč Boží. Ty potřebuješ
získat prostě Boží plán. A na mém srdci je, aby jsme pochopili, co je to Boží cudzí, Boží plán. Bible nám říká, že Ježíš, když viděl zástupy, bylo mu jich líto. On když viděl zástupy lidí, viděl jejich situaci, bylo mu jich líto. A to je to, co musíme dostat a obdržet od Boha i my. My nemůžeme lidskou silou prostě přijmout lítost. Ty sám jako člověk můžeš někoho litovat, když je nemocný, když třeba umírá na nějakou vážnou nemoc. Ale není to Boží lítost. A tento Boží lítost a Boží soucit my potřebujeme obdržet i jako církev. Já znám svědectví jedné ženy, která chodila do jednoho společenství, a než začalo to zhromáždění, tak přímo Duch Svatý jí dává ten Boží soucit za duše. A v té době prostě vedl to zhromáždění pastor, který nechával Ducha Svatého prostě jednat. A ona vždycky přišla dopředu a prostě měla soucit, začala se prostě modlit. Bůh skrze ní začal plakat za ty duše. A víte, co se stalo v tu chvíli? Stalo se to, že Bůh vlastně jednal. Bůh jednal a na základě jejich modliteb začali přicházet lidi prostě do jejich společenství. A začalo to tím, že ona poklekla a vlastně každou neděli prostě plakala, měla ten Boží soucit, začala plakat za ty duše. A pak přišel čas, kdy ten kazatel, který tam byl v tom sboru, odešel a přišel jiný kazatel. A když viděl tu ženu, která jde dopředu a prostě plače, tak řekl, nic takového, já tady trpět nebudu. A víte, co se stalo? Zastavil se růst církve. A to je to, co mě Bůh dává poslední dobou na srdce. Že potřebuji mít ten jeho soucit. Že potřebujeme i jako církev jeho soucit. Musíme plakat za ty duše. Slyšela jsem i kázání o tom, že musíme plakat za ty duše. Ano, můžeš slyšet kázání, ale pokud sám prostě to neprožiješ, pokud sám ti ten Boží soucit prostě nedá, Bůh svůj soucit, tak prostě ho nebudeš mít a my musíme za něho volat. Ty musíš volat za ty věci a říct, Bože, já chci tvůj soucit. Já chci tvůj soucit. Já toužím, abys mě dal svůj soucit, abych plakala za ty duše. A to je to, co mě Duch Svatý otvírá poslední dobu. Protože naše společenství už vlastně existuje skoro 3 roky. A nechci zpochybňovat práci Boží. Prostě co Bůh udělal? Udělali jsme, co jsme mohli, co jsme prostě vnímali, že máme udělat. Chodili jsme do ulic, kázali jsme evangelium, rozdávali pozvánky, mluvili s lidma prostě o Bohu. Modlili jsme se za lidi. Prostě dělali jsme, co jsme mohli a rozdali jsme tisíce a tisíce leták. A možná nevidíme prostě to ovoce, které by my jsme si představovali. Ale my nejsme ti, kteří máme prostě hodnotit tu situaci a vůbec si prostě soudit. Co se děje, máme to nechat na Bohu, viděl prostě naši práci. Ale tak jsem se začala intenzivně prostě volat Bohu a říkám, Bože, potřebujeme prostě změnu. Potřebujeme něco udržet, aby ta situace se změnila, pane. A řekla jsem mu všechno, co děláme, co vnímáme, že máme dělat a že vnímáme, že nás tomu vede. A dostala jsem na srdce jednu věc, že potřebuji mít opravdu ten Boží soucit. Potřebuji plakat za ty duše. A já jsem se začala postit a modlit. A začala jsem hledat. Začala jsem tlouct a říkám, Bože, dej mě ten soucit. Dej mě ten soucit a plaču za ty duše. Možná budu za ně plakat doma. Možná za ně prostě budu plakat na veřejnosti. Ale ať mám ten tvůj pláč, ne svůj pláč. Protože tam to začíná. Na modlitbě se všechno rodí. A Bůh mě zjevil, že skrze ten pláč prostě on jedná, skrze jeho soucí. Já říkám Boží slovo, když viděl lidi, bylo mu jich líto. On měl tu lítost s lidmi. Pokud neudržíš lítost lidmi, pokud nebudeš plakat za ty duše, tak prostě neuvidíme změnu i jako církev, i jako jednotlivci.
A to je to, co mě Bůh dává hodně silně na srdce. Já jsem se začala za to modlit. Říkám, Pane, já toužím mít ten pláč, já toužím mít ten tvůj soucit. Najednou jsem začala plakat, z ničeho nic jsem začala plakat, mít ten pláč. Já říkám, Pane, ať to sílí, ať to sílí, Pane, ať to sílí, ať to není ode mě, Pane, ať je to z tebe. Haleluja, ať to sílí v mém životě. A včera, když jsem šla domů, tak se mi stala taková příhoda, o ní bych chtěla teďka mluvit. Šla jsem na tramvaj a teď jdu a vidím prostě muže a najednou prostě se začal vymácet a spadl na zem a začal se úplně třepat. Úplně začal škubat, třepat a lidi úplně panika, co se děje a on je zdrogovaný a on je opilý. Někteří prostě měli různý názory na to a on prostě úplně zbledl a padl na zem a byli tam někteří lidé, kteří hned přiskočili a prostě snažili se mu pomoct lidské síly. A Bůh mě řekl, běž a modli se. A tak jsem přišla k němu a začala jsem se modlit. A najednou prostě jsem viděla, jak ten muž prostě přestal dýchat. A lidé říkali, on nedýchá, on nedýchá. A já jsem na něho položila ruku, protože mě říkal Pane. Pán mě říkal, polož na něho ruku a modli se. A jak jsem položila na něho tu ruku, tak přišel ten Boží soucit do mého srdce. A začala jsem se modlit za tu duši a říkám, Pane, zachraň tu duši. Zachraň, Pane, tu duši z pekla. Zachraň, Pane. A víte, co se stalo? On začal dýchat. On začal dýchat, stal se zázrak. A najednou se začal zvedat. Přišla policie, mezi tím přišla policie, volala se záchranka, proběhlo 10 minut a záchranka nikde. Záchranka nikde nebyla. Ale ten člověk dostal milost Boží. Já jsem si uvědomila v tu chvíli zaprvé, jakou máme moc, kterou Bůh nám dal, že nás potřebuje. Bůh tě potřebuje. Potřebuje mě, potřebuje tebe. Potřebuje, aby se stal jeho nástrojem. A když ti řekne, aby položil ruku, tak on bude jednat. A já jsem si uvědomila v tu chvíli, nejenom, že nás potřebuje, ale že jsme i zodpovědní za to, kam jdou ty lidi, jestli jdou do nebe nebo jdou do pekla. Že je to naše zodpovědnost, pokud zemře člověk a ty jsi mu neřekl evangelium, je to tvůj problém. Pokud jsi mu nepomohl a nemodlil se za něho, je to tvůj problém a Bůh bude volat zodpovědnosti tebe. A já jsem si uvědomila další věc, že náš život není v našich rukách, ale Boží. Že Bůh ti dal život, ale může ti ho taky vzít. Já nechci říct, že jsou nějaká velká, že byl včera zkříšený člověk, když se mě to stalo poprvé v mém životě. Ale chci tím říct, že Bůh nám dal obdarování. Pro Boha jsme nároby. A Bůh si tě chce prostě použít, jak On chce a kdy On chce. Ale potřebujeme mít to jeho srdce, ten jeho soucit. Včera jsem to prožila na tom místě a musela jsem nad tím přemýšlet celý den. Protože jsem viděla, jak ten člověk nedýchal. A najednou začal dýchat. Uvědomila jsem si jednu věc, že máme zodpovědnost, že za ty duše, které jdou do pekla, pokud nekážeš evangelium, je to tvůj problém, Bůh bude volat zodpovědnosti tobě, je mně to líto. Víte, já kolikrát prostě slyším výmluvy věřící křesťanů, je mně to líto, já to nesoudím. A řekne, no jo, přijal mě příbuznej, já nepůjdu evangelizovat, já nepůjdu kázat. A teď já jsem tak unavený z práce, já musím odpočívat. To jsou všechno výmluvy, církev. To si je výmluvy. Zrovna v tu chvíli, ty už budeš odpočívat, že jsi unavený, může duše jít do pekla, ale koho bude volat zodpovědnosti Bůh? No tebe, protože ty jsi nebyl ten, který jsi byl ochotný. A je to proto, protože nemáš Boží soucit. A ten soucit musíme dostat, každý z nás. Já teďka tím nechci říct, abyste neodpočívali. To ne, takhle to nemyslím. Ale chci tím říct, aby jsme nehledali výmluvy. Když nás Bůh někam posílá, běž, kaž evangelium, modli se za toho člověka. V
vkládej na něho ruce. Tak to udělej, neříkej, že nejsi schopný. My jsme všichni schopní. Proč? Protože v tobě žije živý Bůh. Pokud jsi mu vydal život, tak prostě on v tobě žije. Ale ty musíš být citlivý na něho, na jeho jednání. Víte, mně přijde hodně lito, že my křesťané mezi sebou pořád se přeme o nějaké slovo. A ty jsi řekla ono a já nebudu chodit k té svatavě, protože ona mě napomenula a ona se ke mně takhle prostě zachovala. Já prostě nebudu do té církve, ona je prostě mimo. To není od Boha. Přátelé, zastavme se. Můžeš mít na mě názor, jaký chceš. Ale toto je všechno, jsou intriky ďábla, aby církev rozdělil. Bůh nechce, aby si odcházel ze společenství. Pokud máš někde jinde místo, já ti k tomu požehnám a řeknu, běž, navštěvuj jiný společenství, navštěvuj jinou církev. Já ti k tomu požehnám. Někteří lidé si myslí, že udělají pauzu a řeknou, no, když ty se ke mně takhle zachovala, já s tebou nebudu mluvit, já budu se k tobě takhle chovat. Toto není Bůh, přátelé. Co nám Bůh říká? Že máš milovat bližního jako sám sebe. Toto je ďábel, který tě chtěl rozdělit. Chce, abys neměl společenství Božího lidu, protože ví moc dobře, když nemáš společenství Božího lidu, kde je Bůh a jedná Bůh, prostě zahyneš. Když lidé jdou proti sobě, nejsou v jednotě, prostě zahynou. Toto jsou ďáblové intriky. A já prostě toužím, aby jsme pochopili tyto věci. Aby každý z nás jsme se postavili před Boha. Ty sám, kde jsi, a řekl, Bože, odpust mi, cokoliv jsem udělal z tělesnosti, cokoliv jsem udělal z těla. Protože Boží slovo říká, že tělo jde proti duchu. Tak to je. Tělesné věci, které ty děláš, jdou proti Božím věcem. A tělo jde proti duchu. Takže pokud ty pomlouváš, pokud kritizuješ, pokud říkáš, jo, ta je špatná, a prostě to není dobře, to není v pořádku. Prosím tě, nedělej to, to jsou vážné věci. A Bůh bude volat zodpovědnosti. Víš koho? Tebe! Jestli ten člověk dělá chybu a ty to vidíš, tak se za to modlí. A pokud ti Bůh prostě vede, abys mu to řekl, tak mu to řekneš. Ale určitě to bude Božím způsobem. Já vím, jaký je tělesný způsob, když lidi prostě začnou jednat z těla a nikoho napomíná. Nedávno odešli jedna rodina z mého společenství a já už jsem to věděla, že to prostě bude, protože Bůh mě ty věci ukazuje. A najednou se ozvali. Jeden den prostě volal ten muž a řekl, my už tobě chodit nebudeme a my budeme chodit někam jinam, tam bude ten a ten muž. A tak jsem si říkal, pane, za kým chodí, za tebou nebo za mužem? Ale mě to nevadí, protože ta rodina neustále měla nějaký problémy. Neustále se jí něco nelíbilo. Já říkám, pane, to takhle nejde. Buď to se musí stát prostě nějaká změna mezi námi, nebo přijde rozdělení. A to je ono. Prostě pokud lidé chodí do společenství a stále kritizují a slyšíš a pomluvají pastora a on není povolaný a on není pomazaný. Podívej se, on káže tak, on dává ruku nahoru nebo dolů, on máchá rukou, on prostě mluví potichu. Tak to je pomluva a kritika. Tak se modli k Bohu, jestli tam vůbec máš být. Pokud ty jsi nespokojený, tak se modli, kde máš být. Ale já ti chci říct jednu věc. Za prvé, každý jsme originál, každý se prostě projevujeme jinak. Já třeba máchám rukama. Mně je to jedno, mně to nevadí. Je jedno, jestli tobě to vadí. Mně to prostě nevadí. Bůh s tím nemá problém, že já prostě dávám ruce nahoru nebo dolů, nebo jsem žena a kážu. Já s tím nemám problém. Pokud Bůh s tím nemá problém, já s tím taky nemám problém. Ale pokud s tím máš problém, tak běž s tím před Boha. A řekni, Bože, proč se to všechno děje? A Bůh ti ukáže. A pokud vidíš, že opravdu dělá ten člověk chybu, no tak to nerozkřikuj dál a neříkej, ona je špatná. A prostě pak stejně lidi se mě přiznají a řeknou, já jsem tam volala, já jsem říkal, co se stalo. Běž za tím člověkem a radši si to s ním věří. Já teďka nedávno jsem měla další rozepří, ale mě to nevadí. Já miluju lidi a dělají cokoliv. Já je neodsuzuju. Já miluju ty lidi, protože je miluje Bůh. Ať se chovají jakkoliv, protože vím, že Bůh je miluje. Boží slovo říká, že láska hříchy přikrývá.